třetí část dohromady zahraju ještě takt předtím, abychom věděli, jak navázat, jo? Nic. Máme jinak, jo? Takže co s tím začátkem? Co vlastně s tou novou částí? Tak, za prvé, teď ukážu, jak přejdeme z jedné části na druhou. Třetí, čtvrtá, na čtvrtou dobu se připravíme. Je tam ta ponuka na čtvrtou dobu. A potom začneme hrát nádech a jemně, pozor, jemně ten palec, opatrně, jo? Tady začínáme piano. A nádech a jdeme tím. A pokračujeme. A netlačíme zase, netlačíme na ten palec tady, jo? Takže lehce ti. Ja, ta, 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 ta. Prvá doba, druhá doba, třetí a tak dále. Jo? Takže prvá doba, nemáme řešit, ona je tam furt nějak stejná, přidá se jenom tady. Ale pozor prostě na tu pravou, tam je hodně se střídá ten prst taková, takže. Pokračovat po oktávu níž a úplně stejné tóny, jo? Akorát máme to levo v malé oktávě, pravo v první oktávě, jo? Na rozdíl od první části. Tak, jo, takže takhle to bude dohromady.